cvak a als. Jo. Myslíš, že to bude na minutu? Asi jo. Ty někdy vidíš semafor, vole? Jo, tamhle, jo? Jedem. 300 left, brzda pravá 4 plus široká. 70 horizont full. 50 levá 4 plus. Levá 4 plus, pravá 4 brzdí kopou. Pravá 5 za balík bordel. Jo, tady, jo, za balík bordel, jo. A bude 200. Levá 3, 4 nekat. Pravá 3 dlouhá nekat zavře. Pravá 3 nekat dlouhá zavře, tady. 70 levá 2 plus touch. Levá 2 plus touch. 100 levá 2. 50 brzdy, pravá 5 nekat. Brzda pravá 5 nekat. 70 brzda right. Levá 7 za keř. Levá 7 za keř. Do pravé 7 bude kámen na vnitřku. A pravá 4 touch. Do levé 5 obrubník. A 30 levá 1, pojď. A 200 pro brzdě, levá 3. Brzda, retarder, doprava bude, jo? Doprava a bacha na nájezdu, ať netrefíme tu skrušbítku. A 70 horizont full. 150 pravá 3 nekat. Levá 2. A 70 brzda, pravá 8, 9 kosa, na konci nekat. A je pravo, levá 2. 70 levá 2 dlouhá a 170 pravá 4 nekat, brzda, retarder zleva bude, jo, ať nejsme odlehčený. Pravá 4 nekat, brzda, retarder zleva. Dobrý je to, pojď. Tady je místa. A 200, levá 3 a bude horizont do pravé 3, nekat zapatník. Levá 3, horizont do pravé 3, nekat zapatník. A do levé 2, pojď. A 170 dole levá 2 a brzda pravá 6, jeď široká, je tam bordel, je tam vytažíno. A pojď. A 300 left, brzda pravá 4 plus široká. A 70 horizont full, pojď. A levá 4 plus, pravá 4 brzdy kopou a pravá 5 za balík bordel tam bude. Pojď. A 200, to je ono, a pojď. Levá 3, 4 nekat, pojď. A bude pravá 3 nekat, dlouhá zavře. 70 levá 2 plus touch. 100 levá 2. 50 brzda pravá 5 nekat. A 70 brzda right, levá 7 za keř. Pojď. Levá 7 za keř. Pravá 7 kámen. Pravá 4 touch, do levé 5 obrubník, 30 levá 1, drž. A 200 pro brzdi, levá 3, brzda, retarder, doprava. Je ono. A jdem 70 horizont full, pravá 3 nekat, do levé 2, 70 brzda, pravá 8, 9 nekat, kosa. A jít více široká, se netrefíme ten patník. Dobrý, pojď, levá 2, do levé 2 dlouhé a drž. A 170 pravá 4, drž. A bude brzda, retarder zleva. Drž. A pojď do brzd. A 200. 200 levá 3, horizont do pravé 3, nekat zapatník. Levá 3, horizont do pravé 3, nekat zapatník. Pojď, drž, do levé 2 a dole levá 2 a bude brzda pravá 6. Jeď široká a drž. A 300 left, brzda. Pravá 4 plus široká. Ještě kolo? Jo. 70 horizont full, 30 levá 4 plus, pravá 4 brzdy kopou, pravá 5 bordel za balík. A 200, levá 3, 4 nekat,
dlouhá, nekat zavře. Pravá 3, nekat dlouhá zavře. 70 levá 2 plus touch. 100 levá 2, 50 brzda pravá 5 nekat. 70 brzda right, levá 7 za keř. Levá 7 za keř. Do pravé 7, kámen. Pravá 4 touch, levá 5 obrubníky. A 30 levá 1, drž. A 200 pro brzdě levá 3, brzda, retardér doprava. A pojď, 70 horizont full, 150 pravá 3 nekat, drž, levá 2 a 70 brzda pravá 8, 9 nekat kosa. A bude levá 2, 70 levá 2 dlouhá a drž, 170 pravá 4 nekat a bude brzda retardér zleva, drž. A bude 200, levá 3, horizont do pravé 3, nekat zapatník. Levá 3, horizont do pravé 3, nekat zapatník. A drž už. A bude levá 2 a dole levá 2 a bude brzda pravá 6, široká. A bude cíl, pojedeme ven. Teďka už jedeme ven, jo? 300 left, pravá 4 široká, horizont, levá 4 plus. Už jsme v cíli, ale. No, jeď, ať mu jedem. A jedem doleva, jedem ven. Dole. Čínov nádhera. Dobrý.